servisní knížka, což je super, že se dá zjistit historie, dá se tam zapsat uskladnění pneumatik, použité olej, když zákazník zavolá, jaký má olej v autě, tak jenom kliknu na něj a podívám se, jaký používá olej, což je dost častý dotaz, když jsou někde na výjezdu. Hlavně ten seznam, kdy já skutečně tam mám uloženou veškerou svoji klientelu a jsem schopný zadat SPZ-ku, zadat jméno, který si pamatuju, a v tu chvíli mi tam ten zákazník vyjede s veškerýma informace, které já potřebuji k objednání náhradních dílů. Koukneme se, komu propadá vlastně technická nebo nějaký čas na servis. Využíváme teda toho, té platformy v tom smyslu, že to pošle vlastně na údajný mail nebo telefon, SMSku nebo mailovou zprávu. A v podstatě víme, že ten zákazník od nás má nějakou informaci a má asi i pocit toho, že na něj nějakým způsobem myslíme. Další věc, která je pro nás tady v tom si myslím docela slušným přínosem, je to, že pod tím zákazníkem já objednávám díly a hned mi to přijde na dodacím listě, kde vidím registrační značku toho zákazníka a jsem schopný i ty díly si rozstřídit, který kam přijdou, protože objednám na X aut díly a díky tady tomu vím, pro kterýho zákazníka který ty díly jsou.